Ahoj, moje jméno je Milan a nyní vám ukážu, jak správně připravit kombinaci jménem Campari Orange neboli Garibaldi. Někde se můžete právě setkat s tím, že se tato kombinace nazývá Garibaldi. Je to pojmenováno podle Giuseppeho Garibaldiho, který nám propojil celou Itálii od severu k jihu. Proto tady v tom koktejlu můžete najít Campari reprezentující Miláno a šťávu z pomerančů reprezentující oblast Sicílie. Následně budeme potřebovat skleničku, kterou naplníme ledem. Nebojte se ji naplnit úplně celou, protože hodně ledu je důležité pro perfektní kvalitu koktejlu. Budeme potřebovat 40 ml Campari a 120 ml pomerančové čerstvé šťávy, kterou můžete nalít rovnou přímo do Campari nyní, anebo ji dáme do mixéru. A ten mixer nám způsobí, že se džus krásně provzdušní a drink je potom mnohem více jemný a krémový. V mixéru pro napínění postačí asi 5 vteřin a následně můžeme krásně doplnit drink o našlehaný džus. Nyní nám stačí drink jenom promíchnout a ozdobit osminkou pomeranče. A Garibaldi neboli Campari Orange je hotové. Na vaše zdraví.